V roce 1971 otevřel své brány největší zábavní park na světě, Walt Disney World. Největší z jeho satelitů, Magic Kingdom, je mladší kopií kalifornského Disneylandu. Ročně sem přichází kolem 12 milionů zvědavých návštěvníků. Vlaky, vláčky, monorail, autobusy, čluny, lanovky, loď, ponorky a horské dráhy. Park je rozdělen na 6 částí. Počínaje typickým pohádkovým zámečkem a konče třeba horskou dráhou, řítící se temnotami vesmíru. Stále se je na co dívat. Tady snad lze i trochu pochopit rozdílnost povah, názorů a kultury mezi námi Evropany a Američany. Technické zázemí a provedení je vždy na vysoké úrovni, perfektní. Ovšem obsahově mohou některé skutečnosti vzbudit úsměv. Ale do zábavního parku přece kromě turistů přicházejí i americké děti.